Side to side, side to side. This task a grueling one. Vítám vás u mého úplně prvního videa. Tu si dneska ukážeme, jak dát do Minecraftu Skyblock. Co to je vlastně? Skyblock je taková malá planetka ve vzduchu, a tam musíte splnit asi 50 úkolů. A jakže tam musíte dát to do Minecraftu, dáte jenom dování Skyblock 2.1. Počkáte chvilku. Dáte Skype a do. Adresa bude v popisu videa. A uložíte na plochu. Pak půjdete do updata. Napište procento updata procento. Poté dáte .minecraft save a otevřete si Skyblock v archivu a dáte tam složku to save. To rychlý. A když máte, můžete všechno pozavírat a zapnout Minecraft. A teď ukážeme tu planetu. Omlouvám se za mizer, prostě lépe tu nejde. Musíte počkat. Všechny úkoly budou v popisu videa. Tak a když vám to naběhne, tak máte takovou opravdu malinkatou planetku. Tři kostičky dolů a máte dole ten strom. Pokud uděláte opravdu jedinou chybu, tak můžete to celý vymazat a začít znova. Máte tu všechny věci na přežití. No. A tam v dáli, počkejte chvilku, jo, takový písek. Tam je kaktus a další truhla. Vždy je 10 obsidiantů a semínko. No a tenky plík nesmíte ztratit.
To je asi všechno pro tato video. Čau čau, loučí se s váma Čin Chang. Jo, a když vám nespadne ze stromu ani jedno semínko, tak jste v. Tak čau čau.